Hledáte odpočinek? Navštivte hotel Filipov na úpatí Velké Javořiny. Najdete zde ubytování ve dvou až čtyřlůžkových pokojích s vlastním sociálním zařízením a televizí. Hotelová restaurace nabízí speciality domácí kuchyně. Nově je k dispozici wellness centrum s vyhřívaným bazénem s protiproudem, whirlpool, finská a parní sauna, kosmetický salon, masáže a fit centrum. Projekt je spolufinancován Evropskou unií prostřednictvím regionálního operačního programu Jihovýchod. Více na www.hotel-filipov.com.